Paní Jermanová, chcete mluvit o faktech a nechcete o dojmech? Tak dobře, pojďme mluvit o faktech. Takže historie Green Dealu sahá do roku 2019, kdy ho v prosinci jednomyslně schválila Evropská rada, a to včetně tehdejšího premiéra Andreje Babiše. V lednu 2020 opatření na ochranu klimatu schválila pohodlnou většinou i Evropský parlament a hlasovali pro něj europoslanci hnutí ANO, včetně těch, které tam máte. Na sklonku roku 2020 Evropská rada znovu včetně Andreje Babiše odsouhlasila plán na snížení emisních skleníkových plynů o 55% do roku 2030. Ten balíček se jmenuje Fit for 55. Green Deal definitivně schválil Evropský parlament v červenci roku 2021. Celý plán byl projednán a schválen za podpory vlády Andreje Babiše. Směrnice o rozšíření emisních povolenek na veškerou spotřebu fosilních paliv, tedy i benzín a naftu, se připravil za vlády Andreje Babiše. A perlička nakonec Babišova vláda schválila v říjnu 2021. To znamená vlastně v té poslední době, kdy měla tu možnost, také rámcovou pozici k úpravě systému emisních povolenek, ve které systém emisních povolenek označuje za nástroj vhodný k plnění klimatických cílů. Jinak vláda žádný český Green Deal neprojednala. To projednání těch 3 balíčků, které vy označujete za Green Deal, tak to bylo odloženo z důvodu toho, že se vláda věnovala vlastně dostavbě jaderné elektrárny Dukovany. Takže zase fakta versus emoce. Děkuju.